Dnes vítám online pana Tomáše Zdechovského, s kterým jsem se potkal na jedné velice zajímavé akci a proto jsem ho i oslovil, aby mi zodpověděl na 5 otázek, které pokládám každému. Přejdeme teda zrovna k otázkám. První otázka. Jak vnímáte to, že ústřední krizový štáb byl ustavený pozdě a v rozporu v podstatě s nějakým vyhlášením nebo rozhodnutím vlády, který by mělo být závazný pro to, jak tenhle ten ústřední krizový štáb má vzniknout a má fungovat? Tak podle mě to je obrovská chyba. Podle mě premiér by měl v první řadě dodržovat zákon a v první řadě by měl ustanovit za šéfa ústředního krizového štábu by měl dát ministra vnitra. Je to především z důvodu těch, že ministr vnitra má pod sebou jak policii, tak má pod sebou hasiče a dokáže vlastně koordinovat integrovaný záchranný systém. Když tam dáte člověka, který třeba může být odborně velmi zdatný epidemiolog, ale nezná a neumí vlastně jednat ze šéfy policie a ze šéfy hasičů, s armádou a s dalšími důležitými složkami, které v tom krizovém štábu působí, tak je to vždycky chyba. A tahle prodleva se ukázala jako fatální. Díky tomu se neřešily věci týkající se třeba civilní ochrany obyvatelstva. Neřešily se prostě pomůcky pro sociální služby, pro zdravotníky, ale řešila se samotná epidemie nebo spíše pandemie koronaviru. A tím jsme ztratili poměrně dost času a zcela zbytečně. Druhá otázka v podstatě navazuje na tu první. Centrální zásobování zdravotnickýma pomůckama, který nahodilo ministerstvo zdravotnictví. Dobrý nebo špatný rozhodnutí? Tak já jsem u toho centrálního nakupování nebyl. Nicméně v momentě, když začal tento problém, tak vláda měla přeřadit zpátečku a měla se kouknout, jestli nemůže ty kapacity roušek, rukavic, oblečení zařídit v České republice. Podle mě se dalo podpořit od začátku český průmysl a české firmy a mohlo se to tady vyrábět a mohlo to být daleko rychlejší, daleko efektivnější a mohlo se to daleko dříve začít distribuovat právě třeba do domovů důchodců, kde tyto zdravotnické potřeby v současné době nejvíce chybí. Takže třetí otázka, jak vnímáte odmítnutí projednávání vlastně požadavku připravenosti vlád, nebo takhle, opozice chtěla vyvolat jednání ve sněmovně, kde chtěli dávat otázky, jak je Česká republika a vláda připravená na případnou pandemii. A koaliční strany společně s podporou komunistů toto zhodili ze stolu a ministr zdravotnictví řekl, že na všechno jsme připraveni, všeho máme dost. No já to osobně můžu dneska kritizovat, protože to byla chyba a protože jsme na nic nebyli připraveni. Pan ministr ještě potom 6. února udělal velikánský článek v Mladé frontě Dnes, kde se vysmíval tomu, jakým způsobem prostě někteří mají strach z pandemie a říkal, že to je vlastně něco jako horší chřipka. A já si myslím, že se to ukázalo jako velmi obrovská nebo tragická chyba a podle mě pan ministr měl okamžitě skončit. Já si myslím, že věci, které se týkají pandemie, koronaviru prostě nezvládl. A podle mě už dneska existuje řada lidí ve státní správě i mezi veřejností, který prostě slovům pana ministra nevěří. A já vám dám ještě jeden příklad. Pan ministr minulý týden říkal, že bude teda ty české firmy podporovat. Takže teďka včera ohlásil nákup 500 kamer, to jsou termokamery, které skenují, zda ten člověk má teplotu nebo nemá. My máme v České republice unikátní firmu, která vznikla z ČVUT.
kdy absolventi nebo studenti v rámci své práce udělali kameru, který dodávají do celého světa, Spojený státy, Thajsko, prostě celým světě, protože ten systém je unikátní. My jsme nakoupili 500 kamer, nikoliv od českého výrobce, ale od nějakého čínského výrobce, který jejich technologii pouze kopíruje. A ta technologie vůbec není přesná. A je mimochodem ještě dražší, než vlastně to, co nabízeli české vládě český výrobci. Tak mi řekněte, jestli se z nás dělá srandu, nebo proč to vlastně dělá. Nebo jestli je to pro někoho malá domů. Já prostě v tomhle tom případě musím říct, že jsem poměrně rozklamaný chováním české vlády. Další otázka. Jaký je váš názor na základní nepodmíněný příjem? Tak základní nepodmíněný příjem, já jsem ty systémy studoval, koukal jsem na to i ve Finsku a opravdu ještě jsem nenašel ten systém, kterým by jsme našli takovou tu, bych řekl, rovinu mezi tím, aby ten člověk se mu vyplatilo pracovat a nepracovat a aby každý něco dostával. Podle mě ten systém sám o sobě není špatný, ale muselo by se to opravdu nastavit jakoby mentálně tak, že to vlastně pokryje životní minimum a nebude to diskvalifikovat lidi, kteří v současné době poměrně významným způsobem dřou. Nesmí se to udělat prostě tím systémem, že někdo dostane, někdo nedostane, ale dostanou to úplně všichni. A to prostě může být nějaká cesta. Nevím, jestli to není utopická. Prostě pořád vždycky, když o tom přemýšlíme, tak tam mám takové malé ale. Ale Finové to zkoušeli nebo chtěli to zkusit, zatím to nedopadlo, tak uvidíme, jestli někdo další se rozjede. Prostě je potřeba to vyzkoušet a zjistit, jestli je to slepá cesta, nebo jestli je to cesta, která pomůže sociálně stabilizovat společnost. A jestli třeba to nakopne tu společnost k tomu, aby začala lépe žít, protože se říká, že člověk potřebuje 3 stability. Stabilita dobrého bydlení, stabilita vzdělání a stabilita zaměstnání. Pokud má tyto 3 stability, tak ten člověk se cítí šťastnějc a je ochoten daleko více pracovat. To znamená, že jestli by to byl nástroj, jak člověka jakoby udržet v nějaké jistotě, tak si myslím, že to je dobrá cesta. Tak a poslední otázka z těch, které dostanou všichni. Myslíte si, že třeba z toho současného stavu, kdy se dostáváme i na hranu, co se týká práv a svobod člověka, může vzniknout třeba nějaká nová strana nebo nový hnutí, který by bylo postavený vyloženě na principech základní listiny práv a svobod a může tohleto hnutí nebo strana uspět případně ve volbách? Tak já si myslím, že spíš tohle to podhoubí. Vlastně pomáhá těm stranám, který nechtějí dodržovat listinu základních práv a svobod. Vidíme to i na množství nenávistných příspěvků, které se objevily v posledních 3 týdnech na sociálních sítích a které jsou nejspíše spojené s nějakými trolými farmami, kdy se útočí na opozici, útočí se na principy demokracie. Já si myslím, že pokud vznikne nějaký hnutí, tak bude mít strašně krátkou dobu na to, aby se přetavilo v politický směr. Takže je potřeba spíš hledat nějakou spolupráci a možná vznikne nějaké hnutí, do kterého se ty demokratické strany zapojí a vytvoří vlastně nějakou platformu, která bude schopná porazit současnou vládu. A v to bych možná tuhle tu chvíli věřil. Jsou tady už iniciativy Honzy Čižinskýho a dalších, takže si myslím, že určitě něco vzniknout může, ale nemyslím si, že to je tak jednoduché. Že by to musel být ještě daleko větší třeba zásah, že by vláda povolala armádu, že by se
začalo v ulicích střílet. To si myslím, že by odstartovalo a převálcovalo to všechny politické strany nějakých hnutí typu Občanský fórum, který by byl schopný tady vyhrát příští volby. Takže to byly ty základní otázky a teď bych se vás jenom zeptal spíš obecněji, jak v podstatě prožíváte tuhletu pro všechny, řekněme, dost nelehkou dobu, jak moc vás to omezuje v práci, v tom, jak se můžete věnovat rodině? Tak já v rodině, když se zeptáte mý ženy a mých dětí, tak uvidíte, že s rodinou jsem takhle dlouho nebyl za posledních 6 let, co jsem europoslanec, ale... Takže jinak, všechno zlý jak něčemu dobrý. Přesně tak, jinak jsem poznal, jak mám úžasný děti a rodinu a všechny věci. Ale spíš bych chtěl říct, že tam daleko důležitější věc, kterou je potřeba říci, tak my jsme všechny věci, včetně Evropského parlamentu a ty práce, nastavili na distanční formu. To znamená, že dálkově vlastně spolu komunikujeme a pracujeme. Takže pro mě se nic výrazně nezměnilo. Já jsem se zapojil od pondělka do nějakých dobročinných aktivit, daleko intenzivnější. Předtím jsem pomáhal lidem, chodil jsem třeba na nějaký nákupy, nebo jsem se snažil opravovat lidem třeba záchody, když teďka se k ním bojí prostě živnostníci chodit. Ale teďka jsem se zapojil systematicky do nějaký pomoci v nemocnici a myslím si, že každý, kdo teďka může prostě přidat ruku k dílu, tak by se měl do něčeho takového zapojit. Na začátku bylo obrovský nadšení, my teďka cítíme, že to nadšení postupně klesá, protože lidi mají strach a hlavně mají strach dneska o přežití. Mysleli si, že ten výjimečný stav bude trvat třeba 14 dní a pak se vrátí do práce. Teďka přišlo vlastně konec března a řada lidí třeba i v mém okolí dostala výpovědi nebo skončila. Navíc přišly balíčky vlády, které ukázaly, že řada živnostníků žádnou podporu nedostane. Takže v tuhle chvíli cítím spíš u lidí strach a je potřeba opravdu začít víc intenzivně jakoby pracovat za A na tom, aby jsme se podařilo stabilizovat vlastně současnou ekonomickou situaci, která vypadá, že bude jedna z nejhorších od druhé světové války, a na druhé straně, aby jsme se zapojili do nějakých aktivit třeba spojených s ošetřováním nebo pomoci starým lidem. To si myslím, že je dneska velmi důležité. A teď vám dám ještě jednu osobní otázku. Vzpomínáte si na tom našem setkání osobním, kdy jsem jako jednu z věcí zmínil emigraci a možná pochopíte teď, proč jsem to zmínil, protože dnes už je to pro mě jasná volba, protože bohužel nevidím možnost, jak dál žít v tomhletom státě. Jaroslave, já už to víte, že je spousta lidí a věcí. Věcí vám dojde prostě v čase. A že třeba někdy, když člověk mluví o emigraci, já vím, jaký to bylo těžký pro moje rodiče, a prarodiče, moji prarodiče se taky rozhodovali ve 48. prostě opustit republiku, dokonce měli zbaleno a chtěli prostě utíkat na západ, ale potom zůstali a přišly obrovské restrikce, pradědeček, vlastně všechno sebraný, zemřel na infarkt, další prostě se dostali do stavu, že byli vystěhovaní. A já to chápu. Já jsem vaše slova chápal, ale mně to přišlo jako vnitřně líto. Mně přišlo vnitřně líto, že musíme tu republiku opustit. Já prostě si myslím, že pořád je tady šance bojovat. A samozřejmě ta emigrace vnímám ji jako poslední možnost. A já osobně bych emigroval v momentě, kdybych cítil, že už tady žádná jiná možnost není. Zatím ještě pořád ten prostor pro nějaký boj tady cítím, ale když bych ho necítil, tak
to vaše rozhodnutí samozřejmě chápu a budu o něm taky uvažovat. Výborně, takže to je z mé strany z otázek všechno, pokud byste ještě něco chtěl vzkázat lidem. Já bych chtěl lidem vzkázat, ať věří ve vítězství, protože vítězství pak uvěří v ně. A myslím si, že v téhle té blbé době se ukazují charaktery jednotlivých lidí. A jestli jste si mysleli, že někdo, kdo říká, že změní svět a bude spasitelem, se tím spasitelem nakonec stane, tak v něho nevěřte. Žádní spasitelé z nebe nespadli. Prostě buď to ten člověk má, bych řekl, dobré úmysly a projeví se to během pár týdnů, měsíců, nebo se zjistí, že ten člověk je prostě hajzl, který si přišel do politiky nakrást. A já si myslím, že je potřeba přemýšlet o tom, aby jsme ty hajzly z té politiky začali konečně eliminovat. Protože tahle krize nám ukazuje, že jich je tam víc než dost. A tím bych se možná s váma chtěl rozloučit. Dobře, děkuji vám za rozhovor a těším se zase někdy třeba při osobním setkání nad zajímavýma věcma. Já taky, mějte se hezky. Vy taky, naschle.